Haló, tady Miloš Čermák. Dobrý den. To je paní Eva Urbanová. Dobrý den, dobrý den. Ruším vás, vy jste na čem jste? Aromaterapii, Ježíši Kriste. To na vás, to budete vonět. No, to je parádní. Já volám kvůli tomu podcastu, jo, že byste, a jenom jsem se chtěl, že bych vás představil jako vlastně úspěšnou podnikatelku, že děláte ty český škatulky, nebo jak se mu říká, bedinky, že jste se tím vlastně, že to děláte výborně. Tak to já takhle řeknu, já samozřejmě. A jenom ještě úplně poslední detail, ten podcast se jmenuje 1% Miloše Čermáka. A 1% může znamenat různé věci, že jo, ale vlastně to znamená nakonec jedinou věc, a to chce, abyste se na to trošku připravila, že to je, že se vás zeptám, co byste dělala, kdybyste měla v mobilu už jenom 1% baterie. Chtěl jsem se zeptat, co byste dělala, kdybyste měla v bedince už jenom 1% věci, ale to je tak málo, že tak to necháme na tom telefonu. Navíc partnerem toho podcastu je O2.cz, takže já to tak jako musím o tom mobilu něco. Ale bedinky jsou fyzicky, to je jasný. Dobrý, tak se těším. Tak si to promyslete a uvidíme se. Dobrý, nashledanou, těším se, naschle. Dobrý den. Dobrý den. Eva Urbanová, hrozně vás tady vítám. Vy jste přinesla bedinku svoji. Já jsem přinesla svoji bedinku, protože já bez bedinky prostě neskáčnu. Jo, je to takový, držíte ji tak nenuceně, je vidět, že ji vůbec nechcete ukázat na kameru. Pojďme ji tady takhle dát. Tak ji tady vystavíme. Já a tě vidět v nějakém dobrém úhlu. Ano, česká bedinka, není na tom nic špatného. A já vám dávám tu otázku, na kterou jste se mohla hodiny a hodiny připravovat. Co byste dělala, kdyby se vám zbývalo ve vašem telefonu 1% baterie? Tak. Děkuji za milé přivítání a rovnou paši teda odpověď. Rovnou půjdeme do toho. Zbývá jenom 1%. 1%. Tak to nesmíme prokecat. Takže já bych zavolala asi rodině, jsem v pořádku, pak když bych byla třeba situace v Číně, jsem v pořádku, jo. Vím, kam jedu, nestratím se. Takže jsem na podcastu Čermák, kdyby cokoliv, prostě řekněte policii, poslední, kdo ji viděl, byl Čermák. Byl Čermák. 1% jsme teda využili k tomu, vy jste přesla bedinku a to je symptomatický, protože já, když jsem někdo ptal, kdo bude dnešním hostem, tak já jsem říkal paní Eva Urbanová a oni říkali, Eva Urbanová, to je někdo vážná hudba nebo co dělá, já říkám, ne, bedinky, jo, bedinky, to víme, takže k vašemu jménu už vlastně nebo k vaší existenci patří to slovo nebo ta věc, patří prostě bedinka. Jak se to stalo, jak vás napadla česká bedinka? Tak, jak a co děláte teda? Vy jste podnikatelka a vlastně prodáváte lidem bedinky. Já bych to ještě možná trošinko opravila. Já jsem takový ten spojovač, ten mozek nad tím, protože... Mozek nad bedinkou. Mozek nad bedinkou, takový ten kontrol kvality, kompletátorka, zároveň mamka dvou úžasných dětí, zároveň snílek, který do toho před 5 lety totálně skočil do vody. Občas jsem jako malá rybička se i topila, občas okolo mě plavali velcí žraloci a občas jsem opravdu i vlivem těch situací, okolností, jsem myslela, že to nedám a že prostě půjdu radši učit. Takže celý ten příběh a proč jsem teda říkám ten mozek, mě tady chybělo 11 let jsem pracovala ve farmacii, jsem vystudovaný chemik, fyzik a poslouchala jsem 11 let nemocné, diabetiky, kardiaky, onkologicky nemocné. Kde jsi dělala ve firmě? Ve 4 farmaceutických firmách. Dostala jsem se tam jednou jako z nejvyšších. Jako obchodnice? Nebo... Ano, jako farmaceutický reprezentant. Sales representative? Tak, a potom už jsem byla i senior dokonce, už jsem se stáhla. A přitom pořád jsem... junior. No, takže vlastně, já juniorka. Ale nicméně já jsem tu práci a myslím si, že mě dá řada klientů, lékařů za pravdu, že jsem pracovala trošku jinak, já jsem tu práci milovala a všechno, já jsem takový životní maximalista. A to se vlastně velmi hodí v bedínkách, protože. A vy jste přeskočila, takže farmacie, ano. Léky, poslouchala jste pacienty, problémy. Ano, a proč bedínka najednou? A proč bedínka? Tam byla ta první myšlenka, že jsem poslouchala ty nemocné v těch čekárnách, co nemůžou, po čem mají alergické projevy a čemu mají dneska věřit. A že když přijdou do obchodního domu, sice krásný letáček, ale. A sama jsem se stravovala v těch bufetech, v těch poliklinik nemocnic. Prostě jsem v nemocnici buštíka, že jo? Ty chlebíčky v okolí. Nejnezdravější jídlo vždycky v nemocnici. Tak to jsem taky vlastně nejvíc z těch rychlou obědů jsem tam taky projedla a říkám si tak. To jsme teda to dopracovali. Byli jsme za první republiky skvělí, jsou tady úžasné plodiny, máme tady český jabko, švestka. Proč? Já zkusím najít ty skvosty. Osobně do těch výroben zajedu, protože jsem byla stříhnutá tou farmací a viděla jsem, co je potřeba. A nebudu přeci
prodávat, když už bych chtěla něco prodávat, nějaký bluffy, nějaký naředěný produkty. Ale prvopočátek vlastně, proč jsem do toho šla, já jsem čekala na ten signál. A ten signál přišel před 5,5 lety, teďka už na jaře 2014, kdy dcerka měla vážný úraz levé ruky, operace tady v Praze. A pro mě Co se jí stalo? Přelamaná, komplikovaná, zlomenina levé ruky. Sport. Úraz v zábavném centru Hradci Králové. A operátor mi tenkrát říká větou, maminko, jestli dcerka s drátama na turku spadne, tak ji takhle bude trčet malíček. A pro mě ta kariéra a ten pravý horník v té farmacii najednou byl úplně, ty priority se najednou, ten rychlík se rozjel na úplně odlišné. A já jsem dostala i vlivem dlouhodobé neschopenky, prostě byla restrukturalizace ve firmě a já jsem dostala zlatého padáka. Pro mě to bylo ten signál, tak teďka, Evo, blíží se ti 35, teď je ten moment, hele, máš tady něco jako na účtu a teďka to jdem to zkusit. A celý mi dětství, já nejsem moc pardubické, ať jsem pardubická rodačka, nejsem moc pardubické dítko, ale lezla jsem hrozně ráda po stromech, houpala jsem se na stoleté dítě lípě na okraji Železných hor. A proč to celý říkám, protože i v symbolu a v logu Bedínek jsou lipové lístky. To je ten původní první, já říkám, retro logo Bedínek. Aha. To je lípa. A taťkovi, taťka je velmi šikovný, ale velmi handicapovaný jedinec. Dneska upoutá na elektrický vozík. A to mě všechno se spojilo vlastně v Bedínkách. Protože jsem chtěla zapojit lidi s handicapem. Chtěla jsem ty skvosty, které už jsem v tu chvíli měla vytipované, jo, tak se mi přeci nedám do kartonu. To by byl český karton. A prostě to... ten nápad, byste dostala nápad, prostě budu brát hezký věci. Chutný zdraví, mm-hmm. Primárně k jídlu. Je to zaměřené zejména na jídlo, ale mám registrovanou značku i na kosmetiku. A nabídnu to lidem, jako, takže vlastně ten váš, jako, vlastně ta přidaná hodnota nebyla v tu chvíli ani Bedínka, ani to jídlo, ale bylo to ten výběr. To, že tak, jim... tak, že to zkontroluji, že jsem vlastně jediný dárkový koš na českém trhu, který osobně jezdí do každé té výrobny. Znám příběh Tomáše, znám příběh Ivety, znám příběh A bude to dárková Pavly. Bedínka? A jedná se o, ano, dárkovou malou, střední a velkou bedínku. Tohle to je malá. Tady to je ta nejmenší, ta nejrostomlejší. Dneska děláme i XS, na přání klienta uděláme i atypickou bednu, třeba pro skládnu Mozr. Jsme dělali i prostě na rytiny velkou bednu. Rádi si hrajeme a rádi jdeme zákazníkům a firmám totálně na míru. Proto nemáme třeba e-shop. Někdo mi říká, hele, ty dneska nemáš e-shop, my si to tam chceme naklikat. Ale mě baví ta osobní zkušenost, to dopisování s firmama a to, že když firma má třeba červeno-bílé logo, tak my jim všechno uděláme od malinkých balíčků na eventy, přes malé dárky pro zaměstnance, přes velké dárky pro vážené obchodní partnery. Takže nás vlastně dneska jsme zaměření hodně na firmní klientelu a pro firmy také, které mají třeba pobočky v zahraničích a pořád hledali český poctivý dárek. A který tohle bylo pro koho? Tohle to je taková univerzální bedínka. Tady to je velmi oblíbená bedínka unisexová. Unisexová ano, bedínka. Používám to slovo. Je to pro muže i pro ženy, tak, zhrada, jo? Protože potěší ve firmě, když mám seznam, chceme podarovat 100 zaměstnanců a aby si to nezáviděli. Bůčková paštika, to zní dobře. Z čili dokonce. Z čili, výborný rakitníkový syrup z biofarmy od Královéhradecké výrobkyně a čili perníčky. Čili perníčky, to jsou pálivý teda. No, lehce tam je čili. Pěkný. A hrajeme si s tím. S výrobcema jsme velmi vlastně, já říkám, dodneska bedínková rodina. Funguje tady taková zvláštní symbioza, že když mě zavolají, hele, letos se urodilo míň švestek a těch povidel bude míň, tak já... Dáme rakitník. Tak přesně tak, firmě nabídnu rakitník, ale neřeknu té výrobkyni, tak nakupte polský švestky. Je tam i o tom, že máme otevřenou diskuzi. Komu jste prodala první bedínku, pamatujete si to? Pamatuju si, jedna z prvních objednávek byla na Pražský hrad. Na Pražský hrad na 70. pana prezidenta. Dokonce byla to krásná objednávka, bedínka na výšku a pan prezident prý podle slov si ji odnesl jeden z prvních dárků. Takže to je jako úplně, povadilo. Úplně se mi zatajil, takže pan prezident mě taky. A sám to odnesl, někdo pomohl, už není úplně to, nevím, já jsem toho nebyla. Ale to bylo takový to, a objednávka až na Pražský hrad, tak to půjde. Naprogramovala jsem e-shop a byl první průšvih. Je budu slušná. A jsi říkala, že e-shop nemáte? E-shop byl, prvopný. Bylo tam bez znalosti, já jsem byla chemik, fyzik a zaměstnanec předtím. A dostala jsem vždycky katalogy a takhle Evo to říkej. Ano. Ale je něco jiného, když do toho skočíte a máte si dělat texty, máte nějaké PPC, SEO. Doteďka vlastně jsem pochopila, že nemůžu jet na tisících rolích,
a že se mám držet toho, co mě je vlastně nejbližší. Jezdit do těch výroben, kontrolovat tu kvalitu, poskládat to té firmě, komunikovat s tou firmou, ale nemůžu dělat vše a postavila jsem provizorní e-shop, který nešel. Že to prostě nefungovalo? Nefungovalo. Takzvaně jste to spatlala na koleně a ono to nefungovalo. Tak. Takhle by se dalo říct. Taková chyba. Začátečnická prostě, chyba. Ale ještě mi řekněte, já se vrátím, já jste mi utekla od toho Miloše Zemana. Co měl v té bedínce? Nebo je to obchodní tajemství? Byly tam samé lahůdky s přihlédnutím i k onemocnění diabetes. Já myslím, že s přihlédnutím k jeho alkoholismu tam byl alkohol. Ne, něco tam taky bylo s OH skupinama, ale do detailu bych asi nezabíhala. Ne, nebudeme, to bylo nevhodné to říkat. Tak. Dobře, ale úplně první, to nebyla náhrada. Pamatujete si takový ten první, jedny z prvních kousků byla taky Eva Čejková Vašková, která pomáhá podnikavým ženám. Pracovna tady na Karlině ženy Sero. A ta vlastně vzala první vzorky Evy. Máme mít sezení a já chci, abys tam promluvila a ty bedínky ti tam ukážu. Takže to byly takový ty první střípky. Jo, tak ta myšlenka půjde, bude se to líbit. Jaký to bylo vlastně přejít z firmy, z korporace, ten najednou ty první dny, samozřejmě, jak říkáte, zlatý padák je příjemný, ale ten režim, člověk je zvyklý na nějakou fungování, sekretářskou minimálně, nebo nějaký sekretariát. Asistentku, ano. Je to velký skok do neznáma. Já do dneška vlastně absolutně nechápu, jak jsem to všechno jako dala. Já jsem jela s růžovými brýlema, neměla jsem žádného mentora, žádný cash flow, jsem se nedělala žádný finanční analýzy. Do dneška se mě na to občas redaktoři zeptají a říkám, opravdu, tam bylo jenom to čistý srdce, jdu to zkusit, nemám co ztratit. Do toho v prosinci na mě doktorka otočila monitor a gratuluju, maminko, čekáte. To bylo druhé dítě. A to bylo to druhé dítě, dneska je Adamkovi 4 roky. Jo. A já najednou mě rostlo, měla jsem rizikový těhotenství, rostlo mě bříško. A firma už běžela, nebo? A firma e-shop stál, ale na skladě bylo přes 100 000 v lahůdkách, které procházely. Oni mají expirace. No jo, tam takže, je expirace. Takže paní doktorka, ne, ty nebudeš jezdit někdy na trhy s tím rizikovým těhotenstvím, takže to všechno, další rána, všechno to prošlo. A začala jsem vysílat maily na novináře, hlavně jsem hledala prostory, protože ten e-shop nešel a často jsem slyšela, my si to sami chceme poskládat, my si sami chceme sáhnout na ty produkty. Takže jsem hledala prostory za rozumné peníze v Pardubicích. I s tím rostoucím bříškem. Hodně lidí se mě smálo. Jsem z malého menšího města. Nebudu urážet Pardubice, miluju Pardubice, 84 tisíc. Tak víte, za v Pardubicích perník, jak se říká, že jo? Tak a jak je složité najít vhodné prostory pro uskladnění paštik a jsem prostě potom vedená jako potravinářský prostor. Zkrátím to, vybudovala jsem prostor. A co tomu všemu říkal manžel? Manžel, on ví, že jsem narozena ve Střelci a když já už vystřelím ten šíp, tak není moc, on je naštěstí narozen Beranu a chápe. Takže Beran čeká, že zasáhne šíp, že jo? A prostě známe se 21 let a 12 let jsme svoji, takže to není nějaký krátkodobý vztah. A věděl, takže že... Takže věděla jste, že je to držák, že bedínky ho nevykolejí úplně. On si tak jako říkal, hele, jsou to tvoje peníze, co si s tím jako zkoušíš, tak to zkus. A on jako profesi, co on dělá? On je chemik, my jsme oba chemici. Vy jste se znali ze školy teda? Ne, on je 8 let starší téměř. Jo. Takže... No, učitel, asistent. Ale, ne, je obchodník a velmi úspěšný, děkám. A tak myslím si, že on viděl to, že jsem obchodník, že když se pro něco natknu, tak to umím prodat. Od 12 let jsem prostě si přivydělávala různýma ochutnávkama potom na vysoké škole a tedy. Takže věděl, že to, že mě nemá smysl lámat zpátky. Říkal, jede do Bedína, grechami běh, něco z toho bude, v nejhorším prostě. Tak. No, zahučí ten padák a pojedeme znova, že jo? Až do, vlastně zítra je 2 roky od kalamity, a do 20. září 2017. To se člověk teda ty data pamatuje, co se něco stane. Já mám taky tak v životě taky ty data. No, že se na to vždycky vzpomene. Tak já to mám úplně, já jsem ještě matematicko-fyzikální mozek, takže já to mám na den, skoro na hodinu, kdy mě v 17.30 volali, ledovej hlas paní, vyděšenej, paní Urbanová, přijeďte, vyplavili vás fekálie z 11 pater nad váma. A já o ten vysněný designový showroom přišla se všema skladovýma zásobama, vyladěnýma, ano, z těch 9 měsíců předchozích, jezděním, laděním, zmenšujete mě etiketu, zmenšujete mě skleničku. To bylo všechno tyhle ty věci vlastně ručně. Vlastně, to jsou vymazlené limitované edice. No, to není, že přijedeme prostě do obchoďáků velkých a tam koupíte to jako nakopíme. Koupíte v Bile 20 rakitníků, uděláme, jakože to je ono. No, ne. Tady to je velmi unikátní v tom, že opravdu ty lidi znám, jsme taková bedínková rodina, držíme při sobě, co taky už samozřejmě jsem prozřela, někteří už s náma nejsou, který od začátku byli, protože jsme malý rybníček, Aleš má krátké nohy, víc to nebudu rozmazávat, ale víme asi, kam míříme. Prostě jste narazila párkrát na nějaký průšvihy. A že nebudu prostě s Evy udělat prostě
blbečka, když to řeknu úplně otevřeně, tak takhle ne. A já doufám, že ten celý koncept není na nějakých právnických, dodavatelských, odběratelských smlouvách, ale na tom slušném slovu, domluvě a na to prvou republikovým prostě přes něco nejede vlak, takže ty výrobci pochopili, kam je chci vlastně směřit. Ale zpátky k tomu, takže 20. září 2017. Najednou nemáte nic, stojíte před oputkem, 3 dny v rouškách. Tak ale pojištění to bylo tam, ale vlastně ono to je, ta hodnota byla vlastně... No tam letělo hodně, 100 tisíc, ale moje pojistka byla malá, takže potom jsem v loňském roce přispívala do článku pojistěte se podnikatele, neopodceňujte to, nikdy nevíte, kdy tam někdo hodí plínku nad váma ve vašich schválených, skolaudovaných, vymazlených prostorách a přijdete prostě o všechno. Takže moje pojistka, bude to skrytí pojistky a doufejme, že pojišťovna do dneška to nemá vyrovnané. Ještě takže, to pořád je odevřená věc. Takže mě vlastně 2 roky teďka velmi finančně podporujeme. Jak jste se z toho dostávala? Nebo jak to... Znovu nový prostory asi? Nebo... Tak, začala jsem hledat nové prostory. Do toho mě přišla největší objednávka 540 bedínek. Která, z jedné firmy, která se mě vrátila. Stihli jsme, odcházela potom do Maďarska na Slovensko. Zvládli jsme to s pomocníky postavit, ale na druhou stranu mě to dohnalo. Já jsem nějak to, jako, zpracovala jsem ty Vánoce, ale dohnalo mě to po psychické stránce. A klidně o tom otevřeně mluvím, protože nejsem robot. Hmm. Jsem máma o 2 dětí zároveň. A neměla jsem zaměstnance, neměl nikdo jako v úzovkách, kromě manžela, nejbližší babičky. Tak mě to sejmulo a vlastně loňský rok jsem to dávala jako... Ten 2018 byl takový zlomový, ano, kritický, kde jsem si dvakrát řekla a já možná půjdu do práce. Protože já tady vlastně zachraňuji, dávám podporu malých výrobců. Ocení to někdo, už ta společnost česká, už jsme tam tak daleko, anebo šuškandou dokážou Evě, která přišla o všechno. Já jsem neměla ani na rohlík a úplně otevřeně to jako říkám, protože bylo to zboží zaplacené, nikdo mě to nedává na komisi. Tak tam bylo takových hodně aha momentů, že jsem si hodně myslela, a že možná ten český zákazník ještě není připraven na ten support, že bude tomu Tomášovi Pavle fandit a bude cíleně se mě vracet. A postavila jsem se i díky neskutečným andělům přes Simonu Kjankovou z zásilkovny a přes lidičky, kteří mě zase zavolali a Evo, ty máš skvělý produkt, ať jdi dál. Dala jsem to, našla jsem si prostory na letišti, kde teďka sídlím. V Pardubicích. Ano, nejsme na terminále, ale jsme... V budově, kde sídlí cizinecká policie, tak já říkám, s kluci, tam nám pomáhají, to dobrá energie a ťukám. A jsme tam rádi. Dneska mám zaměstnankyni, úžasnou Renatu, která mě vlastně, tvoříme už tým a samozřejmě mám externího truhláře. Truhlář má svůj tým. Ale já doufám... Ten dělá bedínky, truhlář. Ten dělá bedínky. Jak je ten biznis dneska velký? Jak je ten biznis velký? Já se nedělám analýzy úplně jako strýček skrblík, že tak a dneska jsme prodali 3,5 tisíce bedínků, ale truhlář mě vede evidenci. Protože vidí, kolik mu materiál. A mu to platíte, že jo? A já mu to platím, takže on tak jako dělá ty čísla. Já ty na ty čísla moc nejsem, já rád roznávám tu radost a často mě firmy, vy jste jako paní majitelka přijela k nám osobně předat tu bedínku a já říkám, ano, to nejsou jenom bedínky, to nese tu filozofii a já to nedám kurýrním společnostem, aby do toho kopali nebo jelo to po pásu a 3 salta to udělalo za cestu k vám, když vy to zítra předáváte vážnému třeba německému partnerovi. Hodně to oceňují zahraničí, nejdál vlastně bedínky cestovaly, kromě Austrálie se dostaly do všech kontinentů za těch 5 let. Jejich asi 3,5 tisíce. Antarktida ne, teďka máme čerstvý Madagaskar, máme Chile, Mexiko, máme Severní Ameriku, Kanadu. Co mě velmi potěšilo, loni si mě našla Martina. Afrika byla nějaká? Afrika byla. Vlastně Madagaskar. Afrika byla Kenia. Kenia. Byla tam do Indie vlastně nám ještě nešla. No jo. Ale to Asie tam. Ale tak to šla do Číny. Teďka jsem přivezla kousky, teďka jsem se vrátila z cesty. Takhle, vy jste byla v Číně, to byla cesta nějaká českých podnikatelů nebo? Já jsem členka 3 roky hospodářské komory Pardubického kraje a vy jste vlastně získala nějaké ocenění vlastně hned na začátku kariéry, že 2015 nebo 16. Ano, ještě před narozením toho syna. Obama dostal Nobelovu cenu a byl půl roku prezident, tak vy jste půl roku podnikala, už jste byla podnikatelka měsíce nebo roku. No, tak už jsem tam jako živnostnice. No, mám několik ocenění, ale víte, Miloši, myslím, že můžu to jako shrnout. Já nemám nikde žádnou jako síň slávy a tady to má. Jo. Já nepotřebuju ty značky. Mě těší, když se mě firma vrátí, když mě zákazník, vidím ty slzy v očích, když si mě třeba našla po síti díky sociálním sítím. Já myslím, když slzy v očích, když si dá čili perníček. To tak, tak tolik čili tam není, ale je to takový příjemně pikantní. Ale to, když opravdu vám v slzách očích přebírá někdo od vás tu berínku, tak to prostě
prostě i největšího drsňáka prostě rozněžení. A to vidí ten potom ten kurýr, ale já taky bejtci bejt toho součástí. Takže občas si zavezete bedínku? Občas nějaký VIP zavážem, no. Akor ty větší kolekce, protože, jak říkám, nejde to hodit prostě kurýrním společnostem, profíkům. V tomto podcastu hodně mluvíme o technologiích a budoucnosti, ale tohle je taková věc, která jako vlastně nás trošku drží tak jakoby na zemi, že to je bedínka, kterou držíme v ruce, vy nemáte ani e-shop dokonce, ale máte chytrý telefon, že to si... Ano, chytrý telefon. Jaká technologie vás jakoby vlastně nejvíc fascinuje? To je dobrá otázka a shodokností teďka jsem se vrátila z North Asia Expo, kde jsme byli v pavilonu 9, který byl zaměřený nová éra a robotika. Robot mě tam říká asi krásná. Tak vlastně jsem to... To vám říkal robot? To mě říkal robot čínštině. Já jsem říkala, ale oni mají ty algoritmy velmi dobrý, takže jste určitě krásná. Ano, já bych nepodceňoval to, že to je robot. Jo? Ale, to je, tak naopak bych řekl, od robota tam ani není nějaký kalkul. Jo? Je to... jo, to je pravda. A já jsem tam byla vlastně součástí Pardubického kraje, malinký stáneček s českýma bedínkama. A já si myslím, že... Teď jsem se vrátil vlastně k té cestě do Číny, když jsem utekl. Ano, tak smyčkou se k tomu zpětně vrátíme. Tak bedínky se tam velmi líbily a hodně lidí se začíná vlastně probouzet, uvědomuje si, že ta planeta nebo vůbec ekologie je velký téma. Mě i baví to, že třeba dneska vznikají ekobedínky z odřezků z Petrov výrobik. A Petrov se velmi chytil na čínském trhu a velmi, velmi fandím paní majitelce, tak... Z odřezku, když jsem se byla podívat, mě baví se podívat dovnitř třeba výroby, tak jsme našli tam skvosty, rezonanční smrky a vznikají z toho ekobedínky. Takže my recyklujeme, my nechceme tady vykácet všechny smrkové lesy na bedínky. Ale bedínka, nikdy se nám žádná nevrátila, to je zajímavý. A bedínka potom slouží, že si ji můžete navrtat jako polička, protože ona je stolarsky začištěná. A i kdyby 150-kilový pán na tom skákal, tak se prostě nic jí nestane. Ona je prostě vymazlená. Můžeme to zkusit, Nechme bedínku naživu. Co jste Číně, takže byl to výlet do hospodářské komory jenom vašeho kraje, nebo to byla? Byla tam podepsaná deklarace mezi spolupráci s Čína, tak Peking a tady je provincie Tilin, která má jenom 27 milionů a má hlavní město Ale váš kraj je vlastně velký jako menší čínská vesnice, že jo? Ano, a náš kraj podepsal deklaraci o spolupráci. S nějaký menší čínskou vesnicí. Ano, pro jednou z provincií a bylo tam prezentace vlastně pardubického perníčku, byla tam vamberecké krajky a já jsem tam byla za produkt pardubická rodačka, pardubická podnikatelka. Co vás v Číně, hodně lidí přijíždí z Číny, pro nás je Čína trošku dneska takový, zaprvé politicky to bereme jako něco, co je nebezpečného a kde vlastně je určitý jako geopolitický nebezpečí a stále bereme Čínu jako zároveň komunistickou zemi, kde se spoustu lidí nemá dobře a tak dále, ale hodně lidí, co přijde z Číny, tak přijde s očima navrch hlavy a říkají prostě neuvěřitelné technologie proti tomu, my tady 30 let opravujeme D1, oni takovou dálnici postaví za týden, fantastické technologie, mrakodrapy, lidi, kteří se chtějí učit, kteří chtějí dělat. Jak na vás zapůsobila Čína? Jak na mě zapůsobila? Já mám největší dojem. Největší dojem, velký kulturní šok. Já jsem samozřejmě nějaké drobné sleduju, co se děje ve světě, sleduju aktuální politické dění například. A řada lidí to tam na tebe čekají. Ale na druhou stranu jsem si uvědomila, že se tam začíná bohatná jim tam střední třída. Byli jsme v provincii Tilin je zaměřená na zemědělství. Potkala jsem tam neskutečně krásný Číňany, kteří měli úroveň angličtiny do komunikování. Bylo jich teda promile. Byla jsem trošku překvapena, kolik mladých lidí používá jenom translatory, chytré telefony a vůbec se nemají ani chuť. A oni řeknou little English, ale to je jenom hello a bye. A já jsem čekala, že si s nima popovídám aspoň kde studujou, co mají rádi k jídlu. Tak, bylo překvapivé, nakolik jsou mladí Číňani na sociálních sítích, jak dokážou, oni to popisovali, jako kouknout i přes zeď a že si mě podívají na Instagram, na Facebooku, na moji práci. Hned věděli. Velmi jsou zvyklí na QR kódy a na to skenování. A díky tady tomu skenování oni opravdu... nechci říct, přestávají používat mozek, ale až mě to tam jak připadlo trošinku, že oni jsou, kdyby tam byl blackout, tak věřím, že se totálně ztratí, protože oni vlastně používají technologie, ty chytré telefony mají jedny z nejmodernějších. A ten největší dojem teda byl jaký? Jako kdyby se to měla shrnout jako... Z hlediska i třeba, ano, mají to dobře značené, ale v čínštině.
Takže je těžký vlastně pro návštěvníka. Pro mě bez překladatele a bez... my jsme se pohybovali tak, například tak, taxikář, já jsem mu ukazovala, jak vypadá, já jsem nosila takový šperk s českou vlajkou a co mi říká, to je naše jako vlajka. A on to ani vlastně skoro nechápal. Vůbec neznalost třeba i Evropy, což mě jako překvapilo. Samozřejmě byli jsme prostě na východě. Je to velká země. Je to jako velká země a byli jsme jenom v hlavním městě Changchunu, to je jenom 7,5 milionový městečko vlastně. 7,5 milionová vesnička. Vesnička. Ano. A málo z čeho si myslím, že jsem vykulená. Byla jsem i v Bostonu, v New Yorku, v Londýně. Velmi dobře se orientuju v metru, ale situace tam je totálně jiná. Všude rozsypané písmo. A když vlastně odchytáváte lidi a oni nechtějí, taxikáři vám zvedají okýnka, že nechtějí komunikovat. Placení probíhá formou QR kódu, kdy mají navedenou tam čínskou banku a vlastně nevíte, kolik stojí a oni vám ukážou takhle. Tak tady to je 30 čínsky a tady to je jako normálně občas používají římskou desítku. Aha. Takže my jsme se nebyli schopni vlastně ani dokomunikovat na základních jakoby dovednostech, ale je to napínavý. Já říkám, že jsem nám složila damu zkoušky, protože rukama nohama. A potkala jsem tam neskutečný lidi na recepci, který nám třeba i znali. A bude z toho něco pro váš biznis? Já doufám, že ano. Bylo tam B2B komunita s čínskými obchodními partnery, kteří měli zájem se mnou potkat. Dokonce tam byla i studentka, která studovala, vám představte si, najednou za mnou přišla, já jsem Katka, já jsem studovala 4 roky slovenštinu. Aha. A přijela jsem 6 hodin vlakem. Číňanka. Mladá slečna, přijela jsem ti pomáhat s překladem. Tak to byly překvapivé momenty. Já doufám, že ano. Chci se napojit na cestovní kanceláře, kteří vozí do Čech. Které vozí do Čech. Číňany a hledám i vlastně i touto cestou propojení do cestovního ruchu, protože Beringate dokážeme udělat i v poloviční velikosti. A než aby tady kupovali matriošky a nějaké, víme, jako zrovna na ta matrioška. Na cestu Beringu. Tak proč by si nedovezli prostě echt českou, nemusí nikde pobíhat a hledám propojení do cestovního ruchu prostě. Myslím si, že to bude i budoucnost, že nejenom pro firmy vánoční firmní dárky nebo pro eventy v průběhu roku, ale i cestovní ruch mě velmi teda, nejenom pro čínskou klientelu a jsem ráda, že jsem tam ochutnala i to místní jídlo, že jsem pochopila, jak třeba tam mají cenný med, že jak se pohybují ceny, jak tam samozřejmě, když člověk vidí ty supermarkety, oni milují ty pařáty a ty kořeny. A já třeba nejsem úplně jako milovník chrupavek a oni na tom jako úplně si pochutnávají, takže tam byl pro mě i takový blok, že se bojím toho ochutnat. Ano, tak, ale co tě nezabije, to tě posílí, takže já jsem ráda, že... Jste se vrátila posílená. Kam vy se chcete jakoby rozvíjet, nebo jak vidíte budoucnost pro Beringate? Je to něco, co, jak se říká, se těžko škáluje, protože je to hodně ručně vybírané a tak dále? Já doufám, že se mně podaří pomalinko rozrůst, aby se rozrůstal náš tým. V tom smyslu, že nabudu a najdu a že nás sledují firmy, které milují kvalitu, váží si svých obchodních partnerů a nechtějí řešit na poslední chvíli dárek někde z obchodňáku a řeknou asistence, tak nějak zabal pro toho Tondu z té druhé firmy. Že když Beringy jdou do zahraničí, tak tam dáváme překlady ve spolupráci s touto firmou, jsme vyladili toto. Že tu hodnotu, ty Beringy a to poselství, pojďme se zastavit a pojďme dát šanci v těch dovezených, i třeba mě napadá teďka to Gojichi a těch módních trendech. Jak máte záruku, že to tam nestříkají a že tam nelezou krysy potom. Tady jsou to český lidi, kde já vidím ty sklady, kdy vidím ty sady, opravdu mě baví ta detektivní práce, jsem trošku jako detektiv, teda dneska nemám sukeň, ale v sukních, kdy objevuju ty skvosty, sleduju ty regionální potraviny, bio, klasa. A je to něco, co teda chcete dělat? Co baví mě to. Baví i mě pro to. Sebe vlastně, že je to taková tak. vaše... Takový něco, třetí dítě, já bych třetí řekla. Třetí dítě, Beringa. Kdyby, tam se tady, kdyby byla něco jako věta Evy Urbanový nebo zákon Evy Urbanový, kterou byste si třeba dal na billboard, aby to ostatní lidi viděli, co by to bylo? Co byste si dal takový billboard? Já bych asi dala ručím za kvalitu. A takový ten svůj podpis. Já mám i takhle na letáčku unikátní dárkové bedínky na míru. To si myslím, že také jako hodně vystihuje, že to je prostě unikátní koncept. Někdo, Evo, měl bys udělat franchise, že by Maďarsku by mohli mít maďarskou bedínku a podobně. To jsem musel zjistit, jak se bedínka řekne maďarsky, já bohužel. No, to je taky právě netuším, ale myslím si, že takové zastavení třeba probíhá v Německu, že v Německu velmi rádi jedou k tomu sousednímu farmáři, kopí si u něj vajíčka, kopí si u něj med a chtějí podpořit a jsou rádi, když on se staví něco podobného, nějaký košík. Tak já tady vlastně nabízím i firmám
poctivou do košíku nevygravírujeme, protože velmi rádi používáme laser. A ten místo toho nápisu dneska je logo firmy. A ty firmy jsou v různých jazycích. Pálili jsme v angličtině, v ruštině, ve francouzštině. Dá se tam prostě vypálit v jakýkoliv. I ty čínské znaky například. Znaky čínština. A takže rádi se s tím produktem hrajeme. A ať si sám trh řekne, co by zákazníka bavilo. Dneska v každé bedínce téměř odchází paštěka. To je zajímavé, jak se to projí. Paštěky pořád frčely, ale ne? To byly, co já pamatuju za komunistů, když byly dárkový koše, tak tam vždycky byla nějaká paštěka. Nebyla to majka vyloženě, ale nějaká paštěka tam byla. Takže to se tam samozřejmě projevuje i v těchto bedínkách, na našich českých bedínkách. Velmi zákazníky baví třeba na to posílení imunity, dobrý med. Takže mnohdy i třeba přemluvit včelaře, kterého chci, protože já se snažím, ta Česká republika je tak rozmanitá a jsou kraje, kde se něčemu víc daří. Takže ty i sama si oslovuju. Dneska se i stává to, že mě každý týden oslovuje jeden, dva dodavatelé a chtějí se dostat do toho konceptu. My chceme být taky v té vaší bedínkové rodině, ale když už to je třeba 10. včelař z té oblasti, tak já nedělám to, že bych přizvala všechny. Nemůžu všechny spasit. Kolik máte těch dodavatelů, tak jako řádově desítky? Takovou tu základní rodinu máme 20 členů. 20. Tu nejužší rodinu, já říkám, ale potom mám sekundární databázi, protože i přibývají firmy. Když někdo chce něco na míru, jako vlastně. Tak. A třeba mě oslovila společnost ze severních Čech, že chtějí bedínku z jejich regionu. Tak já potom se šahám do té sekundární databáze, kdy toho včelaře prostě z toho regionu třeba nemám a v té primární rodině, ale šahnu do té sekundární a dám tu šanci, aby byla ta firma spokojená, protože je to taky podpora těch českých lidí. A vlastně v naší, i ty mašle jsou z Tuha do Bruška. Dřevitá vlna si jedu osobně do Pily, do Borohrádku a teda a teda. Co vám jakoby kazí náladu nebo život? Kdybyste jste mohla jednu věc, měla tu zázračnou moc, jednu věc udělat, co by to bylo? Jako možná, kouzlo. Víte, co mě teďka poslední dobou trošku mrzí, že nechci použít slovo povrchnost, ale přebíhavost třeba, no a tak už nic nového nebudete mít. A nebo jako, tak přijďte zase s něčím revolučním, že dneska je taková jako konzumní doba. A já tady vlastně cílím na tu, pojďme se zastavit k těm tradicím a pojďme respektovat tu přírodu. No a tak vymysli něco a vlastně jsem okolnostma tlačená, že i když ty obchodňáky toho chrlej pořád nový a nový obaly, přebaly, ale ta cesta třeba k té lahůdce u nás je dlouhá. A že ta nenasytnost vlastně toho trhu, když to úplně tak řeknu. A jim možná to taky třeba dopadne s bedínkama, nevím, sám trh řekne, že možná opravdu budu ten hlavní proud, bude jenom Vánoce české firmy, ale zbytek roku budou cizinci, kteří milují to a chtějí, když už do té země přijedou. Jako když já přijedu do Maďarska, tak chci taky koupit tu jejich papriku, klobásku, přesně jo. Tak. A jsme zklamáni, že segedinský guláš vlastně není ze Segedu. No, ano, se tak, no. Takže že opravdu třeba, když jsem na kontaktu s nějakýma cestovníma kancelářama, kteří sem vozí Ameriku, skandinávské země a samozřejmě ten východ. A čím vzdálenější to jsou návštěvníci, tím víc oceňují to, co tady máme. Ale já věřím, že společnost dneska indigové děti narozené po roce 2000 provokují ty rodiče, mami, tak si koupíme toho míň a koupíme si. A samozřejmě ty lahutky se dají koupit i jednotlivě. No, nevím, děti snad ty vaše budou takovýhle. Doufejme. Zeptám se ještě jednu věc. Kdybyste si mohla vybrat jakoukoliv osobnost, žijící možná i mrtvou v historii, komu byste ráda osobně dodala bedínku, prostě protože byste toho člověka ráda mu udělala radost a viděla ho. Kdo by to byl? Jejda, tak na tím jsem nikdy nepřemýšlela, teda upřímně. Já jsem nedávno četla v úžasné knížce Velké ženy z malé země příběh Magdaleny Robemily Rettigové, takže za ženy bych dala asi jí. Takže paní Rettigové byste doručila bedínku. A za muže bych asi dala panu Masarykovi, protože panu Masarykovi. Panu prezidentovi, kdybych mohla, tak tady těm dvou osobnostem zmínit. A teď mi řekněte, co byste tam Masarykovi a Rettigovi do té bedínky dala? Rettigovi bych dala určitě nějaké ty dobré švestkové povidla, které jsou nejtradičnější, protože jako sladké uměla velmi dobře. Ona uměla i samozřejmě slané delikátní jídla a krásně o tom přednášela. A panu Masarykovi bych, protože měl Američanku manželku, tak bych taky něco... To z KFCčka, ne? No, to by nebyly křidílka. Ale myslím si, že by ho potěšil i třeba ten rakitníkový sirup na imunitu a dal bych mu určitě asi možná i ten bylinný likér Bukovskou, která je, to je
je původní receptura, kterou pil i Franz Josef. A myslím si, že by ho to potěšilo, že takovej... Vy jste trošku na ty hlavy státu, že vidíme tam ani Zeman si odnes ne, Bedinku ze 70. Ani tak, Masarykovi, Rachytník. No, vidíte, ale teďka mi tak napadlo. No, politika, že... je pro vás politika něčím, co vás rozčiluje, znervozňuje, ignorujete ji? Já jsem totálně apolitický člověk. Je pravda, že za těch 5 let, co podnikám, tak začínám být i díky těm oceněním, za které se jako nesmírně jich vážím, ale tady vysely, ale tady ano, nejsou, jo? Oni tady nejsou, ale je to takovej to, že by to mělo být pro mě důležitý, ale jo. Pro mě je důležitý, že odvedu dobrou práci a že zákazník je spokojen. A tak jsem byla lámaná do politiky. Já docela dobře mluvíš, tak pojď k nám a pojď na kandidátku. Ne. Já jsem máma 2 dětí a taky jsem manželka a znám a potkávám příběhy, které nedopadly dobře, jak podnikatelů, tak podnikatele, kteří se obětovali tomu svým produktu a neviděli to okolo. A nebo se ještě jako rozptýlili tu svou pozornost ještě na další aktivity. A víc to nebudu rozvážet, myslím si, že víte, kam mířím. Takže politika a Bedinky jsou totálně apolitický produkt. Takže Bedinková strana nevznikne nikdy. Ne. A Bedinky budou tady pro růžový, modrý, fialový, zelený, který budou u vlády. A snažím se opravdu, aby pro Zemana, Havla i Masaryka. Kdo bude na hradě a objedná si kdo ráda, si objedná ráda, a kdo rád podpoří český obyčejný lidi v regionech, tak pro ně budou tady Bedinky. A nesou určitě prostě poselství, jak si vážíme lidských zlatých českých ručiček. Tak to je celé spojení v českých Bedinkách. A poslední otázka, je rok 2019, až se tu sejdeme, nebo kdyby jsme se sešli, měli to štěstí a byla to tak krásná událost, že sejdeme za 10 let, 2029. A já se vás zeptám, bude ten svět v roce 2029 podle vás lepší nebo horší než dnešní? Já jsem životní optimista. Takže horší. Takže ne. Tak já věřím, že bude lepší, že se tady už zachraňují lesy, že se tady velmi mluví o ekologii, o plastech. Já se snažím taky úplně eliminovat množství odpadů. A že se nám tady bude dobře žít. Počkejte, mě někdo telefonuje zase. Tak já utíkejte, jo. Vemte si Bedinku. Dobře. Moc taky děkuju. Mějte se. Krásný den. Taky. Naschledanou. Haló. Paní Evo, dobrý den. Takže už jste zpátky do Pardubic na cestě. Bezva. Jo. Já myslím, že jsem podcast povedl, že jsme tady ty Bedinky, že jsme se tady o tom pokecali, no. No, já si tak, taky asi nějakou jednou koupím od vás Bedinku. No, ale já nevím, co bych do nich chtěl. Asi Bourbon a Tatranku. No. Ale aby to bylo z těch zdrojů dobrých. Dobrý. Tak jo. Moc vám děkuju. Bylo to moc hezký. Díky moc. Naschledanou. Naschledanou.